Jak se jmenuje ten justičák, co měl to, neměl to označení, nevíte? Černý Luděk. Černý Luděk, je tady dneska Černý Luděk? Není. On tam nedělá, to nějaký zvenku. To je... Jak to měl tady? A ten... Luděk Černý, takže ten tady nedělá. Tak se musíme, takže zvenku nedělá. Já se budu za ním dostavíme, až bude konec. Prostě mi ukážete to rozhodnutí, jestli nemáte, tak si to běžte za tiskovým mluvčím. Ano, my si vymýšlíme. Běžte za tiskovým mluvčím. Je to rozhodnutí, tady má být vyvěšený a před začátkem jednání, jestli někdo takový rozhodnutí vydal, tak tady musíte vyvěšený. Takže když tam chcete jít, tak tam ukážete tašky, jestli tam máte nějaký jídlo, pití. Vy jste si tam nezmíl s taškou, no a zase ti budu dělat filcům tašky. On se pan Lázna bojí, aby se netřil. Všichni jo, to tam potom, tak půjdeme na předtvenou soubu a všichni, aby někdo se zapotřili, tak můj jedna taška, jedem dál. Potom, mířený. No a tak je půjdeme sám, takže půjdeme zvlášť, to bych to můžeme. Tak, je dobrý. Pane, co si dejte na to říkáme? Dejte si na ten stole. Pane, nebudete dál. Tak další někdo chce dovnitř. Ani no já to teda... Já mám dotaz, jak to, že na místa veřejnosti chodí lidi, kteří přichází v plenu pro veřejnost. Takže jako tohle taky vchod pro veřejnost, tak já tady tu můžu odejít, jo? A nebo tady chodí nějaký provokateři, který se celý jednání smějí a snaží se asi vyprovokovat veřejnost. Já mám pochybnosti celou dobu o tom. Stejně jako jsem říkal, že jako státní zaštáky nechodí. Musím vás, ještě tam zůstaly nějaké tašky, tak ty si vám te všechny ven. To chce tady skončil jako pan Fial, že mě napadáte. Já dávám regulární dotazy. Tady jinak stejně ta veřejnost celou dobu směje a snaží se vyprovokovat. Stejně jako tady na ten justiční strážce. Se tady neustále směje výpovědi zjednat. No, pokračuju. Dávám stížnost. Paní státku, státní zástupkyně, konejte taky něco v zájmu státu. Dopustte. Co by ale skutečně zase odchází tam a tam se během jedná něco rusně a snaží se vyprovokovat veřejnost. No to je škandál tohle, naprostý škandál. Veřejnost chodí od soudu. Neuvěřitelné. No státní zástupky je to samý. No to je neuvěřitelné. No vlastně někdo nebyl mladší sudeně. Pojď, až jdeš mi to někde, jo. Pusteš. Zůstali tam ještě
tašky, takže kdo tam nechal tašku, tak si jde. Či si jen mente, ty lidi. Práva. Jsou tam tašky, bunda. Nikdo to nepostrádá. Tady jsme u soudu, to radši vente. Je to ta tlouštíky, co chodí tam tu.